intro je ve vývoji. Mějte prosím strpení. Jedná se o názorové video, nesouhlasíte-li s mým názorem, podělte se o svůj v komentářích. Děkuji. Jelikož jsem ten typ člověka, který si před spaním na dobrou noc pouští nějaké ty rakovinky, musím se s vámi o jednu podělit, je mi totiž dost blízká a pro některé z vás může být i poučná. YouTubera jmenovat nebudu. Na kanále měl video, které se jmenovalo něco jako jak získat rychle odběratele. Video vlastně bylo celé o tom, že nás daný YouTuber nabádal k tomu, abychom si založili profil na stránce, kde odklikáte odběry ostatním naivním lidem, za to získáte body, které pak rozdáváte těm, kteří vám dají odběr. A takhle to jede vlastně pořád dokola. Prostě naivita level největší motherfucking čurák. Tenhle YouTuber měl něco kolem 700 odběratelů. Ve videu řekl, že zhruba 650 má právě z této stránky. Nejvíce mě pobavilo, že průměr zhlédnutí na jeho videích bylo něco kolem 12 lidí a na každém videu měl maximálně 2 lajky. Ze Sakurajovy rovnice o lajcích usuzuji, že jeden si dal on a druhý mu dala jeho babča nebo mamka. V jeho posledním videu, které se jmenovalo Informačka. Mimochodem už jen ten název vypovídá o tom, že to video bude o hovně. V tom videu brečel. Bylo to z důvodu, že má 700 odběratelů, ale nikdo se na jeho videa nedívá. A proč asi? Byl jsem ve vzteku, ale zároveň jsem se dobře bavil. Poučení nakonec. Nikdy nevěřte, že díky těmto stránkám budete slavní. Nedá se to považovat za odběratelé, ale pouze za vysoké číslo, které vám je úplně k hovnu. Sám jsem to takhle kdysi dělal a byl naivní, ale už jsem z toho vyrostl. Nyní si vážím každého nového odběratele a jsem rád i za to číslo, které mám.